Zaměřujte svou činnost ke společnému dobru podle principů spravedlnosti a úcty k lidské důstojnosti. To je výzva, se kterou se papež František obrátil k účastníkům pouti podnikatelů u příležitosti jubilejního roku milosrdenství. 27. února je přijal na audienci ve Vatikánu. Svatý otec se setkal s dětmi, tentokrát v souvislosti s prezentací knihy Láska dříve než svět. Papež František píše dětem. Publikaci sestavenou z papežových odpovědí na otázky dětí vydalo americké jezuitské nakladatelství Loyola Press. Spovědníci mají být nástrojem Božího milosrdenství a kanálem radosti, řekl Petru v nástupce účastníkům kurzu, který uspořádala apoštolská penitenciárie. Mluvili jsme s kardinálem Mauro Piacenzou. Dějiny církve jsou dějinami lásky, uvedl svatý otec při setkání s účastníky mezinárodní konference k 10. výročí vydání encykliky Benedikta XVI. Deus Caritas Est. V katakombách svatých Marcelína a Petra byly restaurovány vzácné fresky. Na ploše přes 18 000 metrů čtverečních se nacházejí vzácné umělecké památky raně křesťanské epochy. Února přijal svatý otec na audienci podnikatele a členy italské průmyslové konfederace. Podrobnosti přiblížíme v první reportáži. Ohled na důstojnost druhého člověka je absolutní a nevyhnutelnou hodnotou. S touto výzvou se papež František obrátil k 7 000 podnikatelů sdružených v Konfederaci italského průmyslu, kteří se shromáždili v aule Pavla VI. V rámci takzvaného jubilea podnikatelů. Ta tvoří součást profesních poutí v rámci jubilejního roku milosrdenství. Svatý otec připomněl, že zvlášť mnoho mladých lidí se dnes ocitá v područí nejistoty, zatímco na mnoho starých lidí se zase pohlíží jako na předčasně nepotřebné. Mnoho matek a otců rodin žije v úzkosti, pramenící z toho, že nejsou schopni svým dětem zaručit klidnou přítomnost ani budoucnost. A přece jsou síly, které společně mohou přispět k tomu, aby se konkrétní podnik zaměřil na lidskou osobu a dbal na dodržování etických a sociálních principů. Jste povoláni bránit profesionalitu, ale zároveň klást důraz na dobré pracovní podmínky, aby se předcházelo nehodám a nespravedlivým dopadům na život pracujících. Vaší řídící cestou, ať je vždy spravedlnost, která odmítá zvýhodňování některých, protekce a nebezpečné odchylky vedoucí k nepoctivosti a snadným kompromisům. O světě práce se hovořilo také na konferenci s názvem Pracovat společně, rozvoj vzdělání práce, která se konala na římském Augustiniánu. Hovoří Mark Lazar, vyučující historii a politickou sociologii na univerzitách v Paříži a v Římě. Hlavním problémem je takzvaná černá práce, tedy lidé, kteří pracují v situaci, která není legální. To je téměř nehorázné, že takoví lidé se nemohou dovolat žádných zákonů a pravidel, která má zaměstnavatel respektovat. Další problém je komunikace uvnitř podniků a firem. I zaměstnavatelé, kteří poskytují legální práci, musí klást větší důraz na prostředí a mezilidské vztahy. Už neplatí model jako v minulosti, že vedoucí dá pokyn a to stačí. Autorita nevychází pouze od šéfa, ale uskutečňuje se v rozvětvenosti vztahů. Jsme občané a lidé s určitým vzděláním a proto je pro mnoho firem základní podmínkou úspěchu dialog se zaměstnanci. Průmysl prochází obdobím nestability. Důvody vysvětluje ekonom Alberto Quadrio Curcio, prezident Akademie věd Lincei. Průmysl a celá reálná ekonomika potřebují dlouhodobé investice, které se musí vtělovat do inovací, kompetencí a nových vědeckých poznatků, nikoli do okamžitých a příliš rychlých řešení.
Naproti tomu finanční svět se řídí právě spíše okamžitou náladou na trzích, krátkodobými výhledy, a to je příčinou jistého vážného rozporu mezi průmyslem a reálnou ekonomikou na jedné straně a finančnictvím na straně druhé. Společným úsilím má být vytváření spravedlivější společnosti, a to i prostřednictvím nových příležitostí k rozvoji. Příkladem může být kraj Kampánie, jak uvádí Ambrogio Prezioso, předseda Konfederace průmyslu v Neapoli. Zaměřujme se i na méně tradiční oblasti rozvoje, jako je podpora kulturního a cestovního ruchu. Je to jakýsi trojúhelník: turismus, kultura a regenerace prostředí. Zabýváme se hlavně oblastí archeologického výzkumu v okolí Vesuvu, spolupracujeme s biskupem v Pompejích, protože je kuriózní, že z celkového počtu 5 milionů návštěvníků poutního místa v Pompejích a Národního parku Vesuv se jich alespoň na jednu noc ubytují pouhá 3%. Často se vracejí i hned do Říma, Florencie, nebo využívají okružní plavby lodí. Petrův nástupce se na konci února setkal s několika dětmi, které se svými dotazy zapojily do jeho nové knihy Láska dříve než svět. Více v reportáži redaktorky Barbary Castelli. Spontánní a radostné bylo setkání papeže Františka a několika dětí z 5 světadílů u příležitosti vydání knihy s názvem Láska dříve než svět papež František píše dětem. Publikaci určenou nejen dětským čtenářům vydalo americké jezuitské nakladatelství Loyola Press na konci února, a to hned ve 14 jazykových verzích. Svatý otec nejprve pozdravil děti, které přijeli do Vatikánu jako zástupci těch, kterému napsali své dopisy. Přijal od nich dárky: čokoládové bombóny z Belgie, javorový syrup z Kanady, píšťalku z Irska nebo šálek vyrobený z lastury na Filipínách. Pak odpovídal na některé otázky, které mu děti položili. Svatý otec připustil, že dětské dotazy patří k nejtěžším, protože děti mají schopnost vidět to podstatné. František vzpomněl, že jako dítě se chtěl stát řezníkem, přiblížil svou modlitbu během dne a opět také hovořil o některých momentech při svém zvolení na Petrův stolec. A když byl požádán, aby řekl, co se mu nejvíce líbí na papežství, bez váhání odpověděl: být mezi lidmi. Nejvíce se mi líbí, že mohu být na blízku lidem, ať je to starý člověk, dítě, mladý člověk, významná osobnost. Každý z nich tě něco sdělí o životě. Podělí se s tebou o svůj život a tak se vytvářejí vztahy s lidmi. Otázky se střídaly s úsměvy a žerty a nechyběla ani témata osobních pocitů. Jaký je to pocit být papežem, zní otázka. Cítím se dobře, v klidu, ale to je proto, že mi Bůh dává milost, abych nestratil pokoj. Život člověka není vždy takový. V lidském životě se střídají chvíle radosti s těmi, kdy se cítíš být na dně. Jsou chvíle velké lásky k Ježíši, ke spolubratrům, k lidem. A jsou také chvíle, kdy lidi rád nemáš a kdy zrazuješ Ježíšovu lásku. Jsou chvíle, kdy se ti zdá, že jsi světcem, a jsou chvíle, kdy se vidíš jako hříšník. Ale takový je život. Nepodléhej strachu, když se ti zdá, že přišla těžká chvíle, kdy ses dopustil hříchu. Ježíšova láska je totiž větší než to všechno. Jdi k němu a nechej se od něho obejmout. Jak moc máš rád Ježíše a Boha? Nevím úplně přesně, jestli miluji Ježíše Krista, ale snažím se o to. Ale jsem si jistý, že on mne miluje. O tom jsem naprosto přesvědčen.
V neděli po polední modlitbě Anděl Páně svatý otec opět vyzval k pomoci uprchlíkům, kteří utíkají před válkami a nelidskými podmínkami. Zmínil Řecko a země, které jsou v první linii na migračních trasách a poskytují lidem velkorysou pomoc. Papež zároveň vyzval k efektivní spolupráci všech národů. Ocenil dosaženou dohodu o příměří v Sýrii a vyjádřil svou blízkost obyvatelům ostrovů Fidži, kteří byli zasaženi ničivým cyklónem. Ještě před polední modlitbou vybídl papež František věřící, aby nikdy neposuzovali druhé, ale uvědomili si své vlastní hříchy a otevřeli svá srdce Boží milosti a dobrotě. V pondělí přijal svatý otec na audienci patriarchu etiopské pravoslavné církve Tevahedo Abuna Matiase I. Při setkání Petrův nástupce zdůraznil, že v současné době jsou křesťané objektem devastujícího násilí, které doléhá také na další menšiny na Blízkém východě a v některých částech Afriky. Proto je třeba se stále obracet na ty, kdo mají vliv ve světové politice a ekonomice, aby usilovali o mírové soužití a podporovali vzájemnou úctu a smíření. Papež Bergoglio nakonec připomněl, že ekumenismus mučednictví je výzvou k pokračování na společné cestě směrem ke stále plnější jednotě. Ve středu věnoval Petrův nástupce svou katechezi při generální audienci tématu milosrdného napomínání, kterého se dostává člověku od Boha. Cesta, která vede k Pánu, není cestou posvátných rituálů, ale cestou spravedlnosti, kde převažuje odmítnutí Boha a jeho otcovství, není možný život, existence ztrácí své kořeny a propadá do nicoty. Papež znovu odsoudil ty, kdo se obohacují na úkor chudých a potom dávají dary církvi, aby uklidnili svědomí. Církev nepotřebuje špinavé peníze, potřebuje srdce, která jsou otevřená pro Boží milosrdenství, zdůraznil svatý otec. Apoštolská penitenciárie uspořádala seminář na téma svátosti smíření. Podrobnosti přináší Alessandro De Carolis. Každý kněz ví, že několik metrů, které oddělují kostelní lavice od zpovědnice, mohou být pro mnoho křesťanů nepřekonatelnou propastí. V době sekularizace se vytratil cit pro hřích a vytrácí se také zkušenost a potřeba smířit se s Bohem. František, papež milosrdenství, na to poukazuje od začátku svého pontifikátu. Je to také středem a smyslem roku milosrdenství, který prožíváme, abychom znovu objevili odpuštění dobrého Otce, který zapomíná na naše hříchy. O svátosti smíření se mluvilo i v minulých dnech v Římě, a to na 27. semináři apoštolské penitenciárie. Asi 470 kněží pod vedením expertů debatovalo o tom, jak vrátit důležitost zpovědi do života křesťanů. V úvodu hovořil kardinál Mauro Piacenza. Často při návštěvě různých farností vidíme dlouhé řady lidí u svatého přijímání. To je samozřejmě dobře. A nabízí se otázka, proč podobné řady nevidíme před zpovědnicí. Nechceme tím říci, že je zde automatické propojení zpovědi a svatého přijímání, protože člověk může žít v milosti Boží a nemusí pokaždé před přijímáním přistoupit ke zpovědi. Ale určité spojení tu je. Ano, Eucharistie je také lékem, nejen odměnou. Tento lék ale vyžaduje, aby člověk měl vůli se otevřít a léčit se. Po vzpomínce na počátky své kněžské služby zdůraznil kardinál Piacenza některé základní body, na kterých stojí dobrá praxe zpovědi, a to jak na straně kajícníků, tak kněží. A řekl bych, že tou největší školou je pohled na ukřižovaného. Dívat se na něj s nekonečnou láskou. Vždy jsem viděl, že pokud se někdo dívá na ukřižovaného, a to i mnoho lidí vzdálených, dostává jakousi zvláštní milost. Soustředí se. Chápe, že je to výraz lásky. A na lásku se odpovídá zase jen láskou. Proto se domnívám, že cílem pastorace je učinit ze zpovědi potřebu. Ne povinnost, ale potřebu.
Hluboké bylo také zamyšlení nad vztahem mezi hříchem a pokáním, mezi kterými se nachází velká propast. Právě protože kajícník koná velký projev pokory, aby překročil tento příkop, je správné, aby se mu neukládala nepřiměřeně přísná pokání. Spovědník musí být jako svatý farář z Arsu, jako otec Pio a další svědci a sám konat pokání, aby napravil věci. Musí sám žádat boží milosrdenství i pro jiné hříšníky. Tito velcí spovědníci to vždy dělali. Může to mít mnoho podob, odříkání si nějakých věcí, může to být noc probdělá v modlitbě, ale hlavně vědomí, že pánem všeho je náš Pán Ježíš Kristus. On přišel, aby na sebe vzal naše hříchy. On je beránek Boží, který snímá hříchy světa. Tento beránek byl obětován na kříži. My se takto obětovat nemusíme, ale máme mít na paměti tento rozměr. Papežská rada Cor Unum uspořádala v minulých dnech mezinárodní konferenci na téma Láska nikdy nekončí. Více v dalším příspěvku. Milosrdná láska je srdcem víry a života církve. Láska není morálním požadavkem ani náboženskou povinností a není to ani sociální asistence. Láska k bližnímu se projevuje v různých formách, od solidarity přes sdílení, duchovní i tělesnou blízkost až po konkrétní skutky, ve kterých podáme svědectví o boží přítomnosti. Tato slova připomněl papež František účastníkům mezinárodní konference konané u příležitosti 10. výročí vydání první encykliky Benedikta XVI. Deus Caritas Est. Konferenci uspořádala papežská rada Cor Unum. On se nikdy neunaví tím, že vylévá svou lásku na nás a my jsme povoláni být svědky této lásky ve světě. Musíme se proto dívat na Boží lásku jako na kompas, podle kterého se orientujeme v našem životě ještě dříve, než se pustíme do jakékoliv činnosti. V ní nacházíme směr. Od ní se učíme, jak se dívat na naše bratry a na svět. Bylo to setkání s cílem probudit svědomí a připomenout člověku a institucím křesťanské poselství lásky, která se vždy daruje, protože čerpá z toho, který sám daroval svůj život. Hovoří Monsignor Toso, sekretář papežské rady Cor Unum. Říká to již samotný název encykliky. Bůh je láska, tedy od Boha se učíme lásce. Od něho získáváme poznání, co skutečně láska je. A protože se to učíme od něho a zakoušíme tuto lásku, můžeme ji darovat i jiným. Tato teocentrická perspektiva služby lásky je patrně tím, co přináší plody v charitní službě církve milionům lidí a co je také plodem této encykliky. Jak uvádí další z účastníků konference profesor Fabrice Hajady, zkušenost lásky je ještě citelnější, když v ní odoláme vlivu moderních technologií a chráníme se úniku do virtuální reality. Taková zkušenost nám dává poznat, že to, co je nejblíže Bohu, nemá nic společného s kyberprostorem, ale spočívá ve fyzické a duchovní blízkosti, v umění sklonit se k bližnímu, v protikladu ke každé logice prospěchu, zisku a nadřazenosti. Spočívá také v umění stavět mosty a společně bojovat proti tragédiím dnešních dnů, jako je uprchlická krize, nebo pomáhat těm, kdo přišli o práci, obětem násilí či dětem nuceným k vojenské službě. Všechno násilí, které dnes vidíme kolem ve světě, vyplývá z faktu převrácené ekonomiky. Místo toho, aby se zaměřovala na primární obživu, ošacení, setkání, vymysleli jsme ekonomiku, která se zaměřuje na to, co je zbytečné. Kristus nám neřekne, ano, dali jste mi nový poslední smartphone, tak vyjděte do Božího království. Ne, on mluví o tom, jestli jsme někomu dali najíst nebo napít, ne o tom, jestli jsme někomu věnovali smartphone.
Konkrétní znamení Boží milosrdné lásky představují struktury Caritas nebo další církevní i necírkevní zařízení pro pomoc lidem v nouzi, zvláště v zemích, kde je válka a chudoba. Jde o Afriku, kde stále mnoho lidí umírá hladem i nemocemi, Jižní Ameriku postiženou obchodem s narkotiky a korupcí, nebo Blízký východ, zvláště Sýrii, kde je zničeno téměř vše. Právě v Sýrii Roy Musali koordinuje skupinu asi 1500 dobrovolníků, která pomáhá potřebným, zvláště ženám a dětem, křesťanům i muslimům. Je přesvědčen o tom, že Deus Caritas Est může být také nástrojem dialogu mezi náboženstvími. Nejde totiž milovat Boha ani mu sloužit, pokud nemilujeme a nepomáháme svým bratrům. Encyklika nabízí konkrétní reflexy na toto téma a pomáhá nám lépe pochopit význam a podstatu lásky. Radí nám, jak ji pojmout a předávat těm, kdo jsou potřební v našich komunitách. To, že jsme milováni, je povzbuzením. V tom je naše naděje, že vidíme lásku, i když prožíváme mnohé těžkosti a pronásledování, a zakoušíme další rizikové situace. Máme tedy sloužit všem. Jak čteme v textu Benedikta 16., máme být srdcem, které vidí, kde je třeba projevit lásku a podle toho jedná. Každé pohlazení může zmírnit bolest. Římské katakomby svatých Marcelína a Petra budou znovu zpřístupněny pro veřejnost. Jak se dovíme v závěrečné reportáži, návštěvníci tady mohou vidět počátky křesťanského umění. Vznešená tváři pokryta závojem a otevřená náruč evokuje postoj prosby. V římských katakombách svatého Marcelína a Petra nalezneme počátky křesťanské středověké ikonografie a mimo jiné také první motivy milosrdné Madony na obrazech. V podzemí pod Římem vidíme, jak se klasické umění prolíná se sakrálním. Dáma orámovaná dvěma keři přijímá návštěvníky uvnitř hrobky se dvěma vchody. To je poslední etapa restaurátorských prací, které provedla Papežská komise pro sakrální archeologii. Byly zahájeny v roce 2012 díky velkorysé podpoře nadace založené azerbajdžánským prezidentem Heyderem Elijevem. Spolupráce mezi Svatým stolcem a Azerbajdžánem představuje setkání odlišných kultur. Jde o muslimský stát se šíjskou většinou, který však klade důraz na ochranu památek a světového uměleckého dědictví. Podobně i v římských katakombách svatého Marcelína a Petra se setkávají odlišné kultury a tradice, jak zdůrazňuje předseda Papežské komise pro sakrální archeologii a kardinál Gianfranco Ravasi. Vidíme zde příklad prolínání či přechodu klasické kultury a kultury křesťanské, a to tím způsobem, že velké symboly klasického umění jsou přepsány v křesťanském smyslu. Působivým příkladem je Orfeus, který svou lyrou přitahuje duše. V křesťanském smyslu se stává samotným Kristem, který je vyobrazen jako Orfeus. Je schopen přitáhnout k sobě duše a přivést je ke slávě a vzkříšení. Restaurování, jehož výsledky byly v minulém týdnu představeny v Národním římském muzeu, zbavilo nástěnné malby a fresky vápencových nánosů, například na tomto obraze modlící se ženy, nebo také na freskách ze 4. století, které zdobí klenbu rodinné hrobky takzvaného kubikula, hovoří Fabrizio Bisconti z Papežské komise pro sakrální archeologii. Pomocí laseru se nám podařilo objevit obraz modlící se ženy. Musela to být bohatá vznešená dáma. Její účes nese rysy Konstantinovy epochy. Připomíná vyobrazení v Konstantinově mauzoleu nad katakombami, kde byla pohřbena jeho matka, svatá Helena. Kolem ní je postava dobrého pastýře, cyklus spojený s Jonášem, Noemem a další symboly spásy, které představují příslib věčné spásy pro tuto modlící se ženu. Dohoda mezi Svatým stolcem a Azerbajdžánem předpokládá pokračování v dalším restaurátorském projektu. Ten se bude týkat katakomb svatého Sebastiána za hradbami na římské cestě Apia Antica. Tady nepůjde o fresky, ale o mramorové náhrobky. Měl by se jim vrátit původní lesk. Jedná se o skupinu 13 monumentálních sarkofágů.
Je to jen malá část ze stovek náhrobků situovaných kolem původní Konstantinovy baziliky, které potřebují restaurátorský zásah. Díky velkorysé spolupráci s ázerbajdžánskou nadací budeme moct toto dílo realizovat.